No a takhle to vypadá na ulicích Korfu, když fakt, ale opravdu hodně, hodně prší. A takhle to vypadá, když pršet přestane, ale fouká silný jižní vítr. Svítí sluníčko, na koupání je to trošičku bouřlivé, ale přesto všechno. Já jsem se koupala tady, paní vlezla do vody. Voda je celkem teplá, řekla.